v těchto prostorách se dnes koná myslivecký bál, na který jsme byli pozváni. S tombolou. Jelikož se nám tam nechce, tak se jdeme aspoň podívat, jak to tam vypadá. Ale musíme se tvářit hodně nenápadně. Bouchly dveře. Máme se schovat? Nemáme se schovat? Nemají tam žádnou výzdobu. Mají. Je chojičky, tyjo, to je jako ve Sněženka. Počkej, musíme jít blíž. Někdo jede.